dvoře otevřeli Reuse Point ve spolupráci s MVE+, která sběrný dvůr provozuje. Jde o projekt, který má za hlavní cíl snížit množství odpadu, který odvážíme na skládku. Takže o čem to je? Máte-li doma nějaké hračky, knížky, nádobí nebo cokoliv, co už nevyužijete, doneste nám to sem. Někdo jiný to třeba znova použije. Kutnohoráci, máme tady sběrný dvůr, tak ho využívejme ještě o něco víc.